obsahu videa. Dnes probereme všechny informace, které vyšly v tomto měsíci, aneb novinkový mix. Si všichni víte, film Ladybug i Catnor The Movie je odkládán každý rok. Nehledě na fakt, že animace je pracovitější než se zdá a také kvůli současným únikům byla premiéra filmu přesunuta z ledna 2023 na červenec 2023. Odsunu se týká států Francie, Německo, Švýcarsko, Španělsko, Rakousko i Polsko. Zapomínejme, že data se mohou změnit. Lokaci filmu v Kinder Surprise v podobě mini postaviček hlavních postav z filmu můžeme zakoupit v supermarketech jako je Albert. Je velmi pravděpodobné, že zatím nebudou dostupné ve všech supermarketech. Budeme vyčkat, než budou dostupné. Premiéra páté série na italském Disney Plus běhla dnes, tedy 26. října, a vyšly první čtyři epizody páté série. Konkrétně budou dostupné jen v Itálii. Avšak pomocí VPN si můžete změnit IP adresu, abyste epizody mohli vidět. Premiéra páté série v českém dabingu proběhne 21. listopadu 18:30 na DisneyChannel.cz. Exkluzivní pohled na logo nadcházejícího seriálu od Dračí Lady Lady Dragon. Ten má být podle všeho v roce 2023 až 2024. Gloob, brazilská TV stanice, prostřednictvím programování zveřejnila nový plakát z páté série. Toto je vše. Další novinky mě nezapomeňte sledovat na mém Instagramu, kde uvádím všechny novinky, ale i někdy i něco z mého života ve story. Odkaz máte v popisku. Děkuju za sledování.